Pán Čostek tady, Petra, vítejte u dalšího dílu z Petr Games. Jsem po dlouhé době nenatáčel zatím, už chci říct, že už je Forfend, už je dneska. Já jsem tam ještě nepřijel, já tam přijel až v neděli, tak jako jen takový sdělení. A kdybyste něco chtěli jako vědět, tak se ptejte do komentářů. Já jsem právě v koupelně, já jsem nemohl nikde jinde natáčet, protože sestra se tam pouští písničky, já tady musím a v pokoji si nesmím nic pouštět. No, tak co? Co bychom si ještě řekli? Jo, já vím. Si myslím. No, nedá. Jestli víte, že já nekopíruju. Kopíruju a prosím vás. Přidal ale kdo by chtěl vidět můj Skype, nemáte ho v popisku. Já vám ho normálně řeknu. Takže popis má PETULA, všechno malý, 4622, všecko. Jo? Ale hlavně, prosím vás, vy lidi mě vůbec nesledujete. Jako prosím, udělejte to pro mě. Já nic nedělám, nic prostě. A teď máme volno a já prostě nevím, co mám dělat, jo. Takže tohle bylo z dnešního videa dnes všecko a čau.